naplnit tu sestavu tak, aby měla co největší obtížnost. A na tu choreografii se často zapomíná. Alexejová tu obtížnost zase tak vysokou nemá, ale byly to čisté sestavy a divákům se velmi líbily. Divákům se ale líbila i 16-letá Klaudia Wittmannová, německá závodnice, skutečně reprezentantka, mimo jiné, závodí třeba i na Grand Prix. Klaudia Wittmannová za tuto sestavu z kužely a také za sestavu s míčem získala druhé místo na letošním Gipi Cupu. V dnešní době se v moderní gymnastice klade velký důraz na to, aby v každém prvku gymnastka prováděla manipulaci s náčiním. Tady u ní jsme si toho mohli všimnout, že to velice důsledně dodržovala. Naopak si myslím, že opět jí zase chybělo něco v té choreografii oproti předchozí gymnastce. Bylo to takové vcelku fádní, ta sestava. Možná tam hrála roli i ta hudba, poněkud zvláštní.